S ředitelkou Muzea v přírodě Vysočina paní Ilonou Vojancovou jsme si tentokrát povídali o programu, který čeká návštěvníky v letošní sezóně. Zahájení sezóny na Veselém kopci letos přálo počasí. Kolik se přijelo podívat lidí a kolik jste tam měli lidových řemeslníků nebo výrobců? 47. návštěvnickou sezónu na Veselém kopci jsme zahajovali na Velký pátek, tedy 19. dubna. A jak jste říkala, tak počasí opravdu přálo. Takže za 4 dny velikonočních svátků na Veselý kopec přišlo téměř 20 000 návštěvníků. Máme samozřejmě velkou radost a velkou radost jsme měli také z toho, že většina návštěvníků byly rodiny s dětmi, které tam dokonce trávili většinu dne, byly tam rozložené deky na trávníku a lidé si to tam skutečně, doufám, užívali. Byl to program, který se jmenoval Velikonoce na Veselém kopci. Hlavním tématem bylo přiblížení tradičních obyčejů, takže řemeslníci ukazovali především zdobení kraslic a pečení velikonočního pečiva. Nebyl to žádný jarní ani velikonoční jarmark, takže tam bylo zhruba 15 lidových výrobců. A teď nás čeká Hrnčířská sobota. Kolikáta je to už v pořadí a na co se tam můžeme těšit? Já jsem to rychle počítala, je to asi 15. Hrnčířská sobota, takže se stala takovým tradičním programem, který v jarních měsících na Veselém kopci připravujeme. Spolupracujeme s hrnčíři a keramiky z celé České republiky, takže jich tam letos bude víc jak 50. A jsou to vybraní řemeslníci, kteří se věnují tomuto jednomu z tradičních řemesel, které dávalo v minulosti obyvatelům naší země obživu, takže mohou předvádět nejen točení na hrnčířském kruhu, ať už kopacím nebo elektrickém, ale také modelování a dotváření tedy keramiky, například takzvaným uchacením a dalšími speciálními činnostmi. To bylo první řemeslo, ale budou nás čekat i programy jako devatero řemesel a vezmi cep, pojď na mlad, kdy se na ně můžeme přijet podívat a o čem nám budou povídat. 8. června se bude konat devatero řemesel. Letos tento program bude věnován především výrobcům, kteří se věnují zpracování dřeva, takže například truhláři, výrobci šindele nebo třeba dřevěných hrábí a podobně. A vezmi cep, pojď na mlad, bude v polovině srpna tento program a ten je již tradičně zaměřený na ukázky zpracování zemědělských plodin tradičním způsobem. Mezi těmito programy bude zařazen ještě Velký veselokopecký jarmark, kdy se na něj můžeme přijet podívat? Veselokopecký jarmark má od roku 1982 svůj tradiční termín a tím je třetí víkend v červenci, takže letos to vychází na 20. a 21. července a věřím, že tak jako každý rok přijme naše pozvání více jak 100 vybraných lidových výrobců. K Veselému kopci patří i posvícení a bramborová sobota. Čím ty nás překvapí? Já doufám, že nás překvapí příjemným počasím a příjemnou atmosférou. To jsou již podzimní programy, které také patří k programové nabídce a bramborová sobota je vždy takovou příjemnou akcí, která uzavírá návštěvnickou sezónu. No a posvícení je takovým spíš veselejším programem, kdy si lidé mohou užít atmosféru spojenou s ukázkami tradičních posvícenských obyčejů. Spoustu akcí bude také na Betlémě, která z nich bude nejbližší? Nejbližším programem bude výstava základní umělecké školy výtvarného oboru v Pickově domě na Betlémě. Letos si děti připravují práce, které jsou věnovány stvárnění fauny a inspirovaly se tedy živočichy, takže se těšíme na to, jak dětská fantazie nás tedy uvede do tohoto krásného světa.
A dalším programem, který na Betlémě připravujeme již my, je připomenutí 30. výročí od vzniku myšlenky na záchranu alespoň části Betléma. Bude to tedy věnováno obnově Betléma a snahám o jeho záchranu, kdy tedy vlastně v roce 1989 došlo k podepsání rozhodujících dokumentů. Poprvé se na Betlémě objeví i muzejní noc, co od ní můžeme očekávat? My jsme se stali 1. ledna muzeem, i tedy podle názvu, jsme Muzeum v přírodě Vysočina, a proto jsme se rozhodli uspořádat poprvé muzejní noc v našich objektech. Takže 17. května od 20 do 23 hodin budou moci návštěvníci nahlédnout do prostor, které jinak nejsou na Betlémě zpřístupněny, nebo je vidět tak, jak je běžný návštěvník nevidí, protože je budou moci navštívit tedy v nočních hodinách, a my jsme pro ně připravili speciální nabídku, kdy si budou moci zúčastnit například pátrání po nejrůznějších předmětech, které máme v našich sbírkách, nebo si vyslechnout nějaká pověrečná vyprávění z Hlinecka nebo pověsti z Hlinecka a další překvapení, které bych tedy nerada v tuto chvíli prozrazovala. Dobře, taky nebudeme prozrazovat, ale čekáte, že to, že budete muzeem v přírodě, nebo že jste muzeem v přírodě, že přinese nějaké změny? Určitě, nejen tedy v názvu. My jsme vlastně od 1. ledna nejen změnili název, ale změnili i zřizovatele. Jsme vlastně součástí Národního muzea v přírodě, což je nová příspěvková organizace Ministerstva kultury, která združuje 4 muzea v přírodě. Kromě nás je to ještě Valašské muzeum v Rožnově pod Radhoštěm, dále Muzeum v přírodě Zubrnice v severních Čechách a Muzeum v přírodě nebo také Hanácké muzeum Příkazy, což je u Olomouce. A tyto 4 muzea v přírodě tedy tvoří Národní muzeum v přírodě. K vytvořením této příspěvkové organizace Ministerstvo kultury sleduje koncepční záměr, kdy vytvořilo tedy instituci, která se má věnovat problematice tvorby expozic muzeí v přírodě a jejich výstavby, také výměny zkušeností. A nám to otevírá cestu k tomu, že jsme tedy skutečně muzeum, které se může budovat podle muzejních zákonů, tvořit tedy sbírky podle zákona 122, věnovat se odborné činnosti a také tedy zkušenosti vyměňovat a hlavně předkládat formou programů a naší bohaté činnosti. Doufám, že bude bohatá v budoucnu i návštěvníkům. Takže plány do budoucna jsou čím dál optimističtější. Já věřím, že tento krok je krokem správným směrem z hlediska budoucnosti tohoto zařízení a věřím, že ty naše sny budou uskutečňovány a skutečně naše vize jsou optimistické. Tak ať se vám všechny vize a sny vyplní. Děkujeme a budu se těšit na shledanou v muzejní noci, Betlémské muzejní noci, anebo při programech na Veselém kopci.